Tak, ahoj, já vám přeju dobré ráno. My se dneska podíváme samostatně na Bitcoin a možnost jeho obchodování v tomhletom downtrendovém kanálu. Jak to tady mám zakreslený downtrendový kanál, trošku to vysvětlím. Máme tady spodní support zelený, který je tvořený gapem. Je to vlastně tady ta gapovka a tady ten prudký odraz nahoru. Zelený support je zároveň hluchý místo mezi dvěma akumulačními výběžky a měl by být silně supportní. Pokud bychom překonali tady ten support, tak další support bude právě až někde kolem $6,400. Tam zatím nepředpokládám, že bychom měli jít. A bylo by to někde úroveň spíš té spodní části v tom flash crashi, což mi nedává úplně smysl aktuálně, abychom tam šli. My potřebujeme zjistit, kde budeme nakupovat a co aktuálně s tímhletím akumulačním koridorem, kde máme prostě lokálně nastavený jakýsi downtrend. Ten downtrend je vždycky stažený nějakým výprodejem, jo? Nějakým prudkým výprodejem. Je poměrně rychlej. Tak, pro nás je velmi důležitý, jak se BTC bude chovat na aktuálně horní hraně toho downtrendového kanálu. Když tam dáme nižší časový rámec, abychom viděli, jak se to tady sklízuje, tak tady stále vidíme, že ty shorty jsou agresivní. Jo, že vždycky, když BTC má nějakou možnost jet proti té gravitaci, tak přijde ten agresivní sešup. Jo, tady zase agresivní sešup, zase agresivní sešup. Zatím to ten zelený support drží. Ale já osobně jsem toho názoru, že při aktuálním price action a objemových svících červených to ten support neudrží. A přijde tady maximálně ještě jeden oblouček nahoru a pak to prásknou dolů. Znova budeme testovat tady ty supportní úrovně, kde Bitcoin zase tady bude se chvíli držet, ale očekám znova, že to prásknou dolů. Že si tady zrychlí tu svoji konstrukci nějakým tady tím stylem. A prásknu to tady do toho finálního supportu, kdybych to chtěl nakupovat. Jo, ty nákupy budu plánovat někam do těchto oblastí. 8.6, 8.4, kde budu přikupovat BTCčko a zároveň budu sledovat price action odrazu, abych mohl potom ještě dál pochování ceny nakupovat znova. Já zatím nejsem zastáncem toho, že bychom měli jít nahoru. Na druhou stranu mám tady připravenou invalidační úroveň, která mi říká, že pokud ji prorazíme, půjdeme do longu. Já ukážu ten druhý scénář. Tady ten scénář na pravděpodobnost 70%. Opravdu se nebojím tam dávat těch 70%. Altcoiny by to měly zvládat. Nevím, jak zvládnou tady ten finální dump na ten support, ale minimálně, dokud prostě půjdeme pomalinku dolů, i přestože tady jsou nějaký zrychlení a ty altcoiny na to většinou reagují negativně, akorát se stihnou potom v tom konsolidačním období Bitcoinu nahnat ty procenta zpátky. Já zatím si myslím, že altcoiny jsou v pohodě. V tuto chvíli bych tady očekával, že BTC si vyhodí commodity channel indexem a pak to prásknu dolů. Jo, což by mohlo být tady ta situace, zase to půjde do strany, on to bude jen korust a zase se to prásknu dolů. Jo, něco takovýhleho. Jo, tady to je krásně ukázaný, kde vlastně BTC prásknu dolů, odrazil se, konsolidace, jo, commodity channel index pomalinko rostl a pak to znova práskli dolů, boom. Něco takovýhleho očekávám i tady. Jo, když se na to podíváte systematicky, tak vlastně toto, co se nastalo, očekávám i tady. Tady v té situaci. Něco podobného i stejný chování commodity channel indexu. Tak, my když si to teďka rozklíčeme na druhou stranu, těch 30% na ten long, musela by nastat situace, že bychom breakovali ten kanál, což při aktuální price action by tady byl mini bar pattern, by se stalo toto. Jo, toto by pro mě byl opravdu longový impuls, kdybych vstupoval na breakoutu té červené horizontální přímky. Jo, v tuto chvíli bych mířil na rezistenci toho fialového. Mohlo by tady být nějaký risk reward ratio 1:2. Jo, to znamená vstup tady, nějaký rychlej breakout. Jo, nebo 1:1, to už záleží prostě, jak se to každý nastaví. Klidně bych se nebál tam dát prostě 1:1, něco takovýhleho. Jo, breakoutová struktura s tím, že supportní úroveň je těsně pod tím, kdyby náhodou to mělo tendenci cuknout. A stopka tady, profit tady. Tohle by byl scénář.
Jo, kdyby se to náhodou chtělo tady breakovat, případně nějaký prostě střemlav pohyb, ono, to samozřejmě může být formující se uptrend, ale zatím to tak opravdu nevypadá, protože ty červené tyčky jsou agresivní a takhle v skutku nevypadá uptrendová konstrukce, proto jsem tam dal jenom 30%, možná bych tam dokonce mohl dát i 20%. Tohle to je stále bearish, někdo to tady prodává, ty červené svíčky jsou zkrátka agresivní. Co se týče toho scénáře shortu, nepříjemný je to, že tady máme blízký supportní zóny vedle sebe. Tady máme reakční support a máme tady další reakční support. Takže toho prostoru pro ty shorty je tam sakra málo. Jo, zajímavý short by nastal, ale ty konsolidační shorty u toho Bitcoinu nejsou moc dobrý, protože vždycky tam ten BART může být. Jo, vždycky, když já nevím, je downtrendový nějaký pohyb a pak začne být BART pattern, začne být konsolidace, tak fakt nevíte. A proto je to tady u Bitcoinu. Kort u Bitcoinu, 50-50, jestli půjde toto, anebo toto. Jo, ty BART patterny jsou tak známý, že mě se úplně nechce shortovat konsolidační struktury, pokud nemáme technicky likvidní Bitcoin zalitej likviditou. Protože v momentě, kdy se Bitcoin zalije likviditou a rozeběhne se, pak se začíná chovat technicky kvůli tomu, že tam je různý spekulanti, různý hráči. Ale v momentě, kdy ten trh je takhle nízko likvidní a ta volatilita je nízká, ty BART patterny jsou prostě na denním pořádku a je to hrozně prostě vyhovaný. Takže osobně, ty shorty tady z toho, swing short by určitě nějaký šel, jo stejně, dát si prostě stopku sem, shortovat tady si dáš shortový příkazy a vystupovat na tom supportu. Jo, někde tady v těch prostorách prostě výstup. Když si ukážeme nějaký ten trade, který by tam mohl být a který mi dává smysl, tuto chvíli jdeme tady do shortu. Vstupy, který bych dával. Ale to konsolidační návrat. Tady v těch prostorách, to znamená, když to dám někam třeba sem do toho shortu, tak profit tady, stopečka nastavená sem. Jo, zase, máme tady Discovery Tradition 1:2. Jo, něco takovýhleho v rámci nějakého intradenního obchodu. Co se týče nějakých větších shortů, tak já nerad shortuju Bitcoin na delší časový rámce a na stovky dolarů, protože tím, jak se posouváme v čase, mám nepříjemný pocit při shortování Bitcoinu. Jo, prostě pokud máte aktivum, který nějakým způsobem snižuje přírůstky nabídky, tak se mi nechce prostě shortovat. Jo, takhle prostě agresivní aktivum, jako je Bitcoin. Takže já na ty dlouhodobý shorty úplně nejsem, ale samozřejmě ty krátkodobý shorty mi vyhovují, protože ideálně, když jdu spát, tak už mám uzavřeno. Jo, takže pro mě toto bude ideální short, tady v tom případě, kdyby mělo dojít tomu stlačení. To stlačení je tady, hezky krásně vidět. Ten trh by měl teďka tady nabrat sílu a pak to prásnout dolů. Jo, bude to stejný rychlej pohyb, něco tady ta červená svíce. Něco takovýhleho a budeme sem na ty supporty. Takže short na aktuální, má to tady nastavený, vidíte tady dva krásné obchody, dvě možnosti, jak obchodovat. Já to zatím prostě nevidím nějaký dlouhý obchod, protože tady znova přijde prostě odraz a pak zase záleží, jo. Měli bychom pokračovat dolů, ale ta křivka by to tady měla držet, jo. Máme tady několikrát tu horní uptrendovku otestovanou, 1, 2, 3, 4, což je poměrně jakoby dost indicí k tomu, abychom to mohli i třeba i podržet nějakým shortu, jo? Takže třeba můžete udělat to, polovinu pozice uzavřete na supportu, polovinu necháte. Jo, to jsou takové ty situace toho money managementu, který bychom mohli řešit, ale tohle je moje aktuální nastavení setupu, my budeme vstupovat v ISPčku do shortu v těchto prostorách, kde to je stlačený. A budeme to tahat právě na tu supportní úroveň, po případě třeba třetinku necháme. Tady fakt záleží na každém, jak chce být agresivní a jak vlastně ta hlava funguje při těch shortech, protože mě opravdu při těch dlouhodobých shortech a nemám dobrý pocit a nejsem v té komfortní zóně, co bych potřeboval. Takže tohle to je moje aktuální nastavení na Bitcoinu a altcoinu tady dávám ještě pár dní. Jo, jakmile BTC zrychlí, vždycky, když tady Bitcoin zrychlil, tak při těchto pádech dolů, tak altcoiny prudce klesly.
přišel tam ten 5 až 10% dumping u nich. Je to stejný. Může to být ještě pár dní, kdy ty altcoiny udělají ještě nějaký procenta, ale víceméně bych to měl všechno zajištěný a snažil se opravdu brát ty zisky, protože ta korekce na altech určitě přijde nějaká větší. Plno těch altcoinů je buď opravdu krutých uptrendech, anebo už jdou do exponenciály, třeba Cardanový chain, tam je potřeba udělat tu větší korekci, aby ty altcoiny vůbec jako mohly nastartovat, jo. Nemůžeme jet v exponenciále udělat další 1000% v exponenciále, žádný bullrun prostě nejde tak, pokud máme po 100% zisku nebo 150% zisku při takových pádech altcoinů, aby jsme se dostali do exponenciály při 150% zisku, tam se musíme dostávat až úplně při jako jiný rozjezdový rampě, proto ta korekce by tam prostě větší být měla. Toto je moje aktuální nastavení Bitcoinu a pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. Pokud máte jiný názor na aktuální setup, který mám nakreslený, hoďte grafy do komentáře, můžeme se o tom pobavit. A my se zase uslyšíme zítra na updateu pro členy Crypto Kingdom. Ahoj!